Dobrý den, milí diváci. Dnes ve studiu vítám pana Krištofa Látala, homeopata s psychosomatickým přístupem. Dobrý den. Dobrý den, Adriano. Řekla jste to naprosto správně. Řeknete nám, prosím, co to znamená? Ptáte se, proč s psychosomatickým, ano. Jo? Nesouvisí to ani tak, že bych přemýšlel, jakým způsobem psychika ovlivňuje a to ty fyzické projevy člověka. Není to tak, že bych se zaměřoval pouze na tu psychickou stránku. Je to spíš o respektu k celkovému psychosomatickému kontextu nebo psychosomatickému pentagramu, který říká, že každá nemoc je vlastně způsobena 5 základními aspekty. Slyšela jste někdy o psychosomatickém pentagramu, ať se moc neopakuju? Myslím si, že ano, ale třeba diváci neslyšeli, tak jim to tak třeba jako... diváci neslyšeli. Věřím, že to může být zajímavé. Psychosomatický pentagram je složený z 5 hlavních oblastí. Z části biologické, z části psychiky, sociální, to jsou ty sociální vazby, to jsou ty vztahy, které máme, z části energetické a z části spirituální. A to znamená, když jsem homopat s psychosomatickým přístupem, tak o sobě říkám, že respektuji, že vlastně každá nemoc může být právě způsobena jednou tady z těchto hlavních složek. A žádná ta oblast není nějakým způsobem důležitější, žádná není méně důležitá. A pokud chceme člověka skutečně kvalitně léčit a hlavně uzdravit, ne ho pouze léčit, tak bychom měli respektovat to tělo, duši, řešit jeho vztahy, pobavit se o jeho spiritualitě a zároveň se i zaměřit na tu energetickou složku, a to je právě vlastně gro té homeopatie. Krištofe, co vás přivedlo k homeopatii? To je dobrá otázka. Ona se pokládá jednoduše, ale ta odpověď je mnohem složitější. A nevím tak úplně, co mě k ní přivedlo. Někdy si tu naši cestu zvolíme tak nějak intuitivně a i já jsem vlastně k homeopatii přišel velmi náhodou. Vzpomínám si, že na své první přednášce o homeopatii jsem byl v 11 letech s mojí maminkou, která se věnuje psychologii, a já jsem tak nějak jako cítil, že tam prostě chci být. Takže zatímco jiní kluci v 11 letech možná hrají na počítači, možná chodí ven, možná za školu, tak já jsem chodil na přednášky o homeopatii. Takže tohle byla moje cesta k homeopatii, kdy jsem poprvé přišel na přednášku v 11 letech. A potom jsem začal homeopatii studovat, kromě toho, že jsem studoval zdravotnickou školu, tak u té zdravotnické školy mě vždycky chybělo, jako jasně, máme tady nějakou imunitu, máme tady nějaké buňky v imunitě, máme tady nějaké tělo, které se v nemoci určitým způsobem projevuje. Ten projev jsme mohli změřit v klinické biochemii, v hematologii, mohli jsme to krásně analyzovat. Ale já jsem se pořád ptal, OK, ale co je zatím? Proč tělo jde se zdraví do nemoci? Proč, když máme třeba chřipkovou epidemii, tak 7 lidí zůstane zdravých a 3 se nakazí? Je to o takzvaně slabé a silné imunitě, anebo je něco zatím? Když člověk trpí třeba bolestmi břicha a můžeme tam zjistit nějaký zánět, je to skutečně ta příčina té bolesti, anebo je to právě jenom projev toho, že třeba takový člověk žije v nefunkčním vztahu, v nějaké špatné rodině, kde dochází k nějakému násilí a ten člověk tu úzkost, to utrpení si právě somatizuje v tom břichu. Takže mě v té klasické medicíně vlastně chybělo to dívání se za roh. A já se moc rád nad věcmi zamýšlím, někdy až moc, někdy až zbytečně, ale právě ta homeopatie mě pomohla, nebo umožnila mě se ještě za tu kliniku toho těla dívat jako nějakým způsobem hloub. Takže jsem ji začal studovat. No ale tady vaše cesta nekončí. Je to tak. Takže homeopatii jsem studoval 4 roky v Brně, mezi tím jsem studoval zdravotnickou školu, takže jsem propojil oba ty pohledy na tělo i na duši člověka. Ale musím přiznat, že i to studium vlastně souviselo s mou vlastní nemocí. A dlouhou dobu, právě od nějakých těch 13 let, jsem trpěl poměrně závažnou autoimunitní nemocí, která mě znemožňovala jakýkoliv pohyb. Takže jsem dlouhou dobu chodil o berlích, někdy jsem nemohl chodit vůbec a ten stav byl poměrně špatný. Na druhou stranu, co bylo paradoxem, je, že já jsem studoval homeopatii, znal jsem její silné stránky, věřil jsem jí, ale homeopaticky jsem se neléčil.
Určitě se ptáte, proč. A bylo to z toho důvodu, že ve chvíli, kdy chce člověk změnit svůj fyzický stav, tak se nesmí bát si šáhnout právě na ten duševní. A to já jsem v té chvíli nedokázal. Takže kdybych se já, nebo tak jsem to cítil, začal léčit pomocí té kuličky, tak by se to de facto nějak neléčilo od té alopatie. To znamená, bral bych to homeopatikum jako právě ten lék, který mě má vyléčit. Ale to, co mě mělo vyléčit, byla ta změna pohledu na svět. Pohledu na mě samotného. Ne na myšlení, dejme tomu. Na myšlení, přesně tak. A na způsob, jakým já jsem uvažoval. Takže když já jsem tady tohle nedokázal, tak jsem studoval homeopatii, chodil jsem tam o těch berlích, ale homeopaticky jsem se neléčil. Vzpomínám si, bylo to až právě ke konci téhle školy, na jedné letní homeopatické škole, jsem přišel tehdy za naší lektorkou a říká mi, paní Janíková, já od vás potřebuji pomoct. Chci se za vámi zastavit na homeopatii. A on mě říkala, Krištofe, ale to nemůžete. Já jsem lektorka a víte, že jsme se bavili o tom, že vás jako lektoři nebudeme jako si brát jako klienty, jako pacienty. A protože jsem beran a věděl jsem, že když už se pro něco rozhodnu, tak to jako má svoji váhu, nedokážu z toho couvnout, tak jsem mi řekl, ne paní Janíková, já chci opravdu vás, nikoho jiného. A v té době začala moje změna, kdy jsem se poměrně rychle zlepšoval, právě díky tomu, jak hluboko jsem si byl schopný sáhnout na své problémy, takže jsem o nich mluvil, takže jsem je řešil. A tam, kde si nesáhlo moje vědomí, nebo nějaká ta jako racionální mysl, tak tam právě pomohl ten homeopatický lék, který mě pomohl ty věci jako uvolnit z toho podvědomí a já jsem je mohl začít zpracovávat. A proto i svou homeopatickou praxi právě vedu tak, že 80% toho, můžeme říct, léčebného procesu je právě terapie s tím klientem. To znamená, já ten čas věnuju především mu, aby mohl otevřít věci, které ho trápí, o kterých běžně nemluví. Můžeme se pak pobavit i o tom, jak se myšlenky nebo emoce projevují v tom fyzickém těle pomocí takzvaných informačních molekul. Takže já tady těmhle klientům dávám prostor na té vědomé úrovni si ty věci zpracovat, otevřít a tam, kde si právě nesáhneme v rámci té konzultace, v rámci té terapie, tak dávám homeopatický lék, který často velmi krásně a zázračně zabírá. No a jak působí emoce na člověka? Nebo co všechno emoce může udělat s naším tělem? Emoce je velmi důležitá. Přestože je nemateriální, tak stejně jako myšlenka, kdy chci nakoupit a je to zatím něco nehmotného a pak se domů vracím s nákupem, tak i ta myšlenka se v čase dokáže projevit nějakým způsobem materiálně. A dneska už je prokázáno, že každá emoce v těle, ať už je to radost, strach nebo úzkost, tak vytváří určité řetězce, takzvané nanopeptidy. To jsou malé bílkoviny, které neustále kolují v těle, každá buňka si je dokáže vytvářet a komunikuje tak s centrálním nervovým systémem. A takhle se už začíná krásně propojovat takzvaně ta jako západní, ta vědecká společnost, můžeme říct s tou spirituální, s tou duchovní, s tou alternativní. V tom slova smyslu, že my už právě dneska víme, že když se třeba bavíme o onemocnění ledvin, jako párový orgán, problém ve vztazích, tak pokud bychom to skutečně měřili právě tady na téhle buněčné úrovni, tak můžeme zjistit, že pokud třeba ten člověk produkuje strach, úzkost, obavy o svůj vztah, tak časem ty molekuly napadají třeba právě ty ledviny nebo nějaký jiný orgán. Takže takové to psychosomatické, že každý orgán souvisí s nějakou nemocí, už se stává reálné, protože my si vytváříme konkrétní informační nanopeptidy, konkrétní informační látky v těle, které dlouhodobě, nebo pokud ten problém řeším dlouhodobě, to místo atakují a postupně tam právě i na té materiální úrovni vytvářejí tu nemoc. No a jak bychom se měli cítit, nebo jak bychom se měli chovat, aby ty nanopeptidy se chovaly hezky, mile a nic neatakovaly? Být autentičtí. A dnešní doba i ta současná náhubková je hodně projevená tím, že neumíme mluvit, že ztrácíme schopnost komunikace.
Na jednu stranu jsme úžasně propojení. Máme sociální sítě, Facebook, WhatsApp. Můžeme si v minutě napsat de facto, co cítíme, kde jsme, co děláme. Ale my nejsme schopni jít do hloubky. Takže my už si dneska dáváme jenom nějaké informační věci, typu jak se máš, mám se dobře. Když se vidím s kamarádem nebo s kamarádkou po dlouhé době, tak dáváme takové v uvozovkách povrchní otázky, typu jak ses měl na dovolené, co máš dneska k večeři. Ale nejsme schopni jít do určité hloubky. Co ti dneska udělalo radost? Vidím, že se necítíš úplně v pohodě. Chceš mi říct, co se stalo? Tohle se bohužel dneska nenosí. Takže my úplně zbytečně spoustu těchto v uvozovkách negativních emocí dlouhodobě v sobě nosíme. Dlouhodobě v sobě vyvoláváme tady tyhle špatné nebo nám a tělu škodlivé informační molekuly a tím ničíme vlastně svoje zdravé tělo. Kde to začalo? Že neumíme komunikovat nebo že jsme jako odpojení? Je to určitě dlouhodobý vývoj. Nechtěl bych to škatulkovat, že třeba doba osvícení, o které teď budu mluvit, že ona za to může. Vůbec ne. Ale můžeme tady vidět dlouhodobý trend, kdy na začátku lidstva jsme byli velmi duchovní. Vznikli jsme na národech, etnicích, jako jsou Egypťané, Egypt, Etruskové, Římané a další národy, které byly poměrně jako spirituálně na výši, komunikovali s bohy, nebo náboženství jako takové bylo prostě každodenním chlebem. Postupem času, tím, jak jsme v uvozovkách se stávali inteligentnější, právě jsem chtěl říct moudřejším, ale to by bylo špatně, tak jsme spoustu věcí dokázali takzvaně racionálně vysvětlit. A v tom vidím tu obrovskou chybu. Uvedu to na příkladu. A podívám se na strom, třeba na javor. A vy byste se mě zeptala, co to je. Tak běžný racionální člověk řekne, no to je strom, to je javor, tak to nevidíš? A co je tam to zelený, co tam jako roste? No to jsou listy, za to zodpovědají za fotosyntézu. Ale to je jenom jeden pohled. To je jakoby náš pozemský lidský pohled, kdy my jsme se naučili nějaké věci, kterým nerozumíme nějak popisovat, že oheň není posvátný, to je prostě nějaká chemická reakce, že déšť nevyvolávají bohové, že to je přece jako jasný, že prší na základě nějakých chemických reakcí. Takže podobně jako u toho stromu. My se na něj můžeme, nebo můžeme mu dávat nálepky věcí, které my jsme se naučili, které jsme si vědecky potvrdili, ale na rovinu. My pořád víme kulový, co ten strom je, co dělá. Dneska se třeba mluví o tom, že stromy jsou schopni komunikovat skrze kořenový systém. Takže vlastně už si potvrzujeme, že fakt ta příroda je živá, jako živá v tom nejniternějším slova smyslu. Takže chci říct, že prostě dlouhodobě tady vznikal trend, kdy my máme tendenci věcem spirituálním říkat nevědecké, tedy nepotvrzené, tedy nezajímavé. A naopak, co je jako technicky, co je vědecky, co se dá zvěřit, změřit, zvážit, nebo aspoň z našeho pohledu nějakým způsobem změřit, zvážit, tak to je to reálné. A to je škoda. A konkrétně v naší historii se můžeme bavit o době osvícenství, kdy můžeme znát řadu vědců, jako je třeba Isaac Newton a další, kteří byli na jednu stranu skvělí vědci, skvělí vymyslitelé, díky ním máme spoustu dnešních vymožeností. Ale třeba zrovna právě v tom osvícení se hodně oddělila nebo to duchovní se oddělilo od toho fyzického. A tam se de facto řeklo, že církev má na starosti tu duši, toho ducha, a věda má na starosti jako to lidské tělo. A pak tomu začali říkat zdraví. Takže my jsme dneska ve stádiu, kdy když mě něco trápí a jdeme k lékaři, tak i on má tendenci říct, je to jako z psychiky, což je takový méně cenný, my už tomu teda dneska dáváme nějaký léky, ale pořád je to ta psychika, takže trošku bokem. A nebo jo, to je ta pravá nemoc a my se na to jdeme zaměřit klasicky. Takže tak. Takhle vy k tomu nepřistupujete. Přesně. A to je i důvod, proč jsem jakoby odběhl od té klasické dráhy té zdravotnické vědy. Protože jsem studoval 7 let zdravotnickou školu, ale mě tam právě chyběl ten další rozměr. Takže já respektuju, že naše tělo se skládá z masa a kostí, a ty se skládají z určitých molekul, které je potřeba nějakým způsobem kultivovat,
mít vyváženou stravu a vím, že můžeme působit na tělo i jinými způsoby, než skrze psychiku, než skrze terapii, než skrze homeopatii. Ale zároveň si uvědomuju, že ten další rozměr je potřebný a neoddělitelný. Ale spousta lidí už se v dnešní době k tomu začíná vracet. Spousta lidí, světe div se právě třeba léčí homeopaticky, přestože bychom to o nich vůbec neřekli. A uvedu příklad, jeden můj klient, potažmo i kamarád, je šéfem IT na jedné vysoké škole. Takže on má na starosti programy, procesory, všechny ty sítě, kterým já vůbec nerozumím, a přesto se léčí už několik let homeopaticky. A další můj kamarád, který vytváří stroje s umělou inteligencí a dělá takové ty robůtky, třeba pro Škodu auto a další, tak on se jednou se mnou nějak jako bavil a chtěl mě nabídnout, abych jako převzal jeden z jeho projektů a pomohl mu s tím. A já jsem přemýšlel, jak mu naznačit, že já se ale věnuju homeopatii, nebo já dělám ještě jako něco jiného trošku. A teď jsem si říkal, no ale jako neodsoudí mě, když mu řeknu, hele Luboši, právě inteligentní člověk, materiálně, nebo do té doby jsem si myslel materiálně založený. Když mu řeknu homeopatie, psychosomatika, ten se mě bude smát. A nechtěl jsem jít právě v té chvíli do nějaké konfrontace. Nakonec jsem si řekl, dobrý, buď autentický, tak jsem mu to řekl. A co si myslíte, jak reagoval? Mě to překvapilo. On řekl, Krištofe, to je úžasný. Ty se věnuješ homeopatii. Já se léčím takřka jenom homeopaticky nebo přírodně. A teď jsem byl s dcerou na lyžích, ona měla horečky, tak jsem jí dal Belladonu a druhý den jsme zase lyžovali. Takže přede mnou je člověk, který má firmu, která vytváří jako úžasnou prostě technologii, která se dneska používá ve velkých fabrikách. A je to zároveň člověk, který se léčí něčím, co obsahuje informaci a řadou, a dneska už bych právě neřekl řadou, protože to už si myslím, že ten blud, spousta lidí už to právě vnímá, že to v pohodě. Takže určitou částí lidí by byl takový člověk zesměšňován. Ku podivu není. A takových lidí je spoustu. Tak doufám, že porostou. Jednak porostou, ale znovu říkám, už jich je spoustu. A když bych se měl vrátit právě do své školy homeopatie, kdo si myslíte, že byl mými spolužáky? Myslíte si, že to byli ezoteričtí lidi? Myslíte si, že to byli lidi s dredama? Vůbec ne. Byli to lékaři, lékárníci, dokonce tam byli i lidi z farmabiznisu, kteří dneska jsou skutečně na vysokých postech v konkrétních farmaceutických firmách. Ta pointa, proč o tom mluvím, je, že třeba máme tendenci mluvit o tom, že ty lidi tady jako jsou, ale jich třeba málo a snad porostou. Já sám jsem dneska překvapený, kolik lidí vlastně je takhle už jako dávno otevřených. Když jsem si vygooglil, kdo všechno v Brně dělá homeopatii, abych si jako nějakým způsobem udělal analýzu své konkurence, tak mě samotného překvapilo, že de facto jsou to samí lékaři. A jsou blázni? Nemyslím si. Nedělali by to, kdyby jim to v té praxi nefungovalo. Zmínil jste už dříve v našem povídání, že homeopatie působí celkově, nejenom na naše fyzické tělo, ale dejme tomu i na naše jiná těla. Ano. Kam až jdeme s tou informací? Chápu. Pokusím se vám to vysvětlit na úplně jednoduché teorii. Pokud se na homeopatii budeme dívat jako na lék, který v sobě neobsahuje žádnou molekulu, tak skutečně z tohohle pohledu homeopatie nemůže fungovat. A já dávám v tomhle alopatům za pravdu, že pokud se dívají na léčbu homeopatii jako na něco, co neobsahuje účinnou látku a zároveň má způsobit nějaký pozitivní dopad na fyzické tělo, tak to fungovat nemůže. Pokud ale přijmeme fakt, že lidská bytost se skládá nejen z fyzického těla, ale i z těla energetického, budu mluvit o vitální energii, tak tam už to začíná dávat smysl. Ve chvíli, kdy já vezmu nějakou mateční tinkturu a začnu ji ředit, tak ona ztrácí svoji materiální podstatu, ale nabývá tu podstatu informační. A díky tomu je schopná se dostat právě do těch morfických polí člověka, což si můžeme představit jako informační plány každého fyzického těla. A to není věc, o které bych mluvil jenom já. Mluví i o nich postupem času řada vědců. Například
docela zajímavý člověk, Rupert Sheldrake, doktor Rupert Sheldrake, je to člen britské vědecké královské společnosti a bývalý ředitel Ústavu pro buněčnou biologii a chemii na Cambridgeské univerzitě. Takže není to určitě nějaký Bčko, je to velmi vzdělaný člověk. Tak on právě mluví o tom, že fyzické tělo člověka není ničím jiným, než právě tady tímhle vyjádřením těch takzvaně morfogenetických plánů nebo morfických plánů vitálního těla člověka. Takže každý z nás má kromě těla fyzického i tělo energetické. A právě skrze něj já se můžu pomocí těch homeopatik dotknout i vlastně fyzických změn na tom těle. Mm-hmm. Takže vlastně ta informace do toho energetického těla vnese, že ho harmonizuje, že ho uzdravuje do nějakého původního. Ano. Jedním z takových těch profláknutých zákonů nebo pouček o homeopatii, jak funguje, je podobné se léčí podobným. Ta homeopatická kulička nese informaci té disbalance, která vznikla právě na úrovni toho vitálního těla. Ve chvíli, kdy já tam tu informaci pošlu, tak dojde k harmonizaci. Úplně nevím, jak tady tenhle proces funguje, ale víme, že dojde z praxe k harmonizaci právě té porušené části, té informační porušené části. A tím pádem, protože to vitální tělo je svým způsobem nad tělem fyzickým, můžeme si to představit jako duši nebo jako část ducha, něco, co neumírá, něco, co vždycky tady bude a i po naší smrti s námi zůstává, tak když já tam dokážu dát ten informační impuls, aby se ta věc spravila, jako bych tam nastavil vnitřní zrcadlo, protože ten homeopatický lék nese tu podobnou informaci té disbalance, tak dojde k harmonizaci a tím i zlepšení toho fyzického stavu. Uvedl byste nám na nějakém konkrétním případu, když k vám přijde člověk do poradny, jak diagnostikujete potíž, jak vlastně jakoby zjistíte, který ten lék, jak ho léčit? Jo. Já to hodně zestručním, takže počítejte s tím, že pár těch bodů, které řeknu, jsou samozřejmě mnohem pestřejší při té samotné konzultaci. Jak už jsem řekl na začátku, já věřím, abych se právě odlišil od těch směrů, které mě úplně nedávají smysl, to znamená, oni vám řeknou, my to za vás vyřešíme. My tu změnu za vás uděláme. Nemusíte jako nic dělat. My vám buď dáme nějaký kapičky nebo nějaký klasický lék, cokoliv jiného. Já mám právě pocit, že ten klient si musí projít zpětně tím traumatem, který v něm vyvolal tu nemoc. Nebo setkat se s tím spouštěčem, který se pak dlouhodobě začal projevovat na tom fyzickém těle. Takže v rámci té terapie já nejdřív se klienta zeptám na nějaké obecné věci, co ho trápí, s čím přichází. A pak si začnu dělat určitou časovou osu, abych právě do toho jeho kontextu života dokázal ty fyzické změny jako zapasovat. Co se dělo v tom období? Kdy ta změna přišla? A když si vzpomenu na jednu svoji klientku, která za mnou právě přišla s obrovskou úzkostí, s panickými ataky, kdy vlastně nebyla vůbec schopna pracovat, nebyla schopna se účastnit porad, nemohla ani jezdit autem do práce, bylo to hodně špatný, tak za mnou přišla do léčby a postupem jsme se právě dostali k tomu období vzniku. Tím neříkám, že vždycky tam musíme dojít, protože spoustu věcí si taháme nejen z nějakého třeba roku 2013, 2012, nebo netaháme si je vždycky jenom z dětství. Můžeme si je přinést i třeba z nějakého prenatálního vývoje, nebo i z minulých životů, ale tam už nechci zasahovat. Co je důležitý, je, že jsme si s tou paní vlastně potvrdili, že ten spouštěč byl před několika lety, kdy ona byla nakupovat se svým tatínkem a ten tatínek dostal nějaký infarkt, skolaboval uprostřed obchodu. A ta dcera jeho, dneska dospělá slečna samozřejmě, se dostala do úplné paniky a nevěděla vlastně, co s tím má dělat. Nedokázala tu situaci jako vůbec jako zpracovat, jako by se od ní úplně oddělila. Bylo to tak jako pro ní těžký, že se prostě mentálně jako od toho odloučila. A tady tohle mentální odloučení, ta neschopnost být v kontaktu se svými pravdivými emocemi, se u ní pak dlouhodobě začala projevovat až do těch panických úzkostí. Takže už tím, že jsme to téma otevřeli, ono to teď vypadá jednoduše, ale ona
si de facto ani nemohla vzpomenout, že to s tím souvisí. De facto jsme se k tomu dostali takzvaně náhodou. Náhody samozřejmě neexistují, vždycky se s tím klientem dostanu na to správné místo. Takže to téma jsme otevřeli, už v tu chvíli tam dochází k nějaké emoční úlevě a pak se mi dal homeopatický lék, konkrétně Aconitum na pelus, jeden z takových situačních, pak jsme ještě pokračovali dál. Ale tím chci říct, že právě i po tom homeopatikum bylo krásně vidět, kdy mě prostě ta klientka za týden volala a říkala, pane Látale, prostě obrovská změna. Já dneska můžu jezdit autem, já se na poradě necítím ve stresu, je to úžasný. A hned, jak jsem začala to homeopatikum brát, tak jsem tu změnu cítila. Abych řekl pravdu, já jsem dlouhou dobu sám byl vůči homeopatii skeptický. To znamená, líbila se mě ta filozofie, cítil jsem tam určitou sílu, ale zároveň jsem viděl, že to něco, co si úplně nedokážu racionálně ochytat. I já vám teď nedokážu přesně racionálně říct, jak to jako působí, co konkrétně se v tom těle děje, co konkrétně se děje na té vitální úrovni. Ale když to zjednoduším, tak prostě můžu říct, že to funguje. A funguje to nejen u dospělých dětí, ale krásně to funguje i u dětí. Někdy, když mají lidé tendenci nám homeopatům vyčítat, že homeopatie nefunguje, tak říkají, no ale tak vy ty lidi nějakým způsobem jako motivujete k té změně. Vy je trošku jako manipulujete. Já jsem si to dřív taky myslel. Nebo myslel jsem si, že je tam nějaký ten jako záměr, něco vyřčeného, něco, co ten klient jako si odnese. To je tam samozřejmě taky důležitý. Ale ve chvíli, kdy mám klienty děti, anebo třeba i nově zvířátka, tak prostě vidím, že ta homeopatie krásně funguje. Měl jsem jednoho malého chlapečka, asi 6 měsíců, který, a teď to bude trošku kontroverzní téma, měl typický postvakcinační syndrom. Západní medicina se k tomu moc nehlásila, ona řekla, no, jsou tady nějaké neurčité změny, ale ta realita byla taková, že po tom očkování to dítě mělo drsné změny, nálad prostě z klidu do absolutního pláče, začal mít křeče po těle, kdy prostě jako zatáhl pěstičky, prostě bylo vidět, jako, že tam má i neurologické postižení. Takže ta medicína se tak jako tvářila, no tak něco se tam možná změnilo, ale jako pokud se to ještě nezhorší, tak co bychom řešili. Každopádně ta maminka byla z toho docela jako v úzkosti, prostě viděla, že to dítě je nemocné a viděla tu obrovskou souvislost mezi tím očkováním a do 3 dnů vždycky docházelo k těm změnám. A dali jsme homeopatickou detoxikační řadu tady té vakcíny, konkrétně to bylo hexavakcíny. A přesně jako učebnicový příklad, tam docházelo k těm pozitivním změnám, respektive nejdřív vždycky, když to téma otevřeme, tak ono jako se dostane na povrch, takže u té vakcinační detoxikace jsme viděli takzvané reverzibilní symptomy, takže vždycky to, co se u toho dítěte po té vakcíně objevilo, tak i po tom homeopatiku najednou jsme to mohli pozorovat. Třeba ty záškuby, změny nálad, horečky. Ale postupem, asi za 2 měsíce, kdy jsme projeli tu detoxikační řadu, tak mě přišel od té paní e-mail a psala mě na konci, pane Látale, děkuju, já mám doma nového zdravého syna. Nechci tomu věřit, ale je to úžasné a je to skutečně tak. Takže i já musím říct, že do té doby jsem pořád tak jako nějak jako přemýšlel, jako může to fungovat, nemůže, proč to funguje. Ale funguje to krásně. U dětí, u zvířat, u dospělých lidí. A i já homeopat, teď začínám homeopatii věřit. Existuje případ, který byste homeopatii nevyléčil? Nabízejí si tu 2 možnosti. Za prvé, nic není samozřejmě vše spásné. Já si nehraju na Boha, nehraju si na člověka nebo na poloboha, který by měl schopnosti uzdravit každého a ze všeho. To vůbec ne. Ale zároveň samozřejmě platí, že u homeopatie právě tím, že léčíme něco, a teď se dostáváme k tomu, jestli jako můžeme léčit všechno na fyzické úrovni, já se dostávám nad něj. Já se dostávám právě do těch informačních plánů. Já se dostávám do těch emočních vzorců. Takže z tohohle pohledu jednoznačně ano. Existuje nějaké univerzální homeopatikum? A existuje nějaká univerzální písnička, která by se líbila každému? A homeopatikum je informace, která znázorňuje nějakou podobnost. Stejně jako někomu se víc líbí rock, někomu pop, tak někdo potřebuje lék z rostlinky, někdo potřebuje lék z minerálu.
Někdo potřebuje lakkaninum, někdo potřebuje kalium fosforikum. Co to znamená? Univerzální homeopatický lék neexistuje. Každý člověk je jedinečný. A když bych to řekl s trochu nadsázky, tak přestože máme 3000 homeopatických léků, tak pořád bychom jich mohli mít 5000, 6000. Co je ale u homeopatie skvělé a proč tak funguje, přestože lidí je 7,5 miliard, ale homeopatik je mnohem méně, že my nehledáme přesnost nebo jakoby ten přesný obraz člověka, my hledáme jeho podobnost. Mohl byste nám poradit nějakých pár základních homeopatik, které bychom třeba měli mít doma v lékárničce jako nějaká první pomoc? To bych tady mohl otevřít nějakou samostatnou dvouhodinovou výuku. Ať už jsou to léky na popáleniny, na horečku, na bolesti břicha a další. To by byla škoda. Ale spíš řeknu, proč je mnohdy lepší jít skutečně za erudovaným homeopatikem, než sáhnout po nějakých, řekněme, běžně dostupných a známých homeopatikách. Je to podobně, jako když hledáte ideální film, který se vám bude líbit, který ve vás vyvolá ty emoce, které vy potřebujete, ať už je to smích nebo pláč. Někdy se radši díváme na komedie, někdy na tragédii. Prostě to, co v tu chvíli potřebujeme jakoby vyplavit, to, co si potřebujeme zažít, tak podle toho zvolíme film. Neexistuje univerzální film, neexistuje univerzální homeopatikum. Existují určitá homeopatika, která jsou svým způsobem známější, která dokážou pokrýt větší spektrum fyzických i psychických nemocí. Stejně jako existuje film, který se takzvaně může líbit větší sortě lidí. To jsou takové ty, nechci říkat béčkové filmy, ale jsou to prostě ty filmy, které jdou do kin. Když bych, a teď se omlouvám ženám, třeba vzal ženy ve věku 30 až 50 let, tak jim by se třeba mohl líbit film Mamma Mia. A stejně tak, když vezmu symptom zvracení, tak jako akutní lék bych mohl dát Nux Vomicu. Ale ve chvíli, kdy už ten v uvozovkách ten divák je náročnější, ve chvíli, kdy ten klient prožívá nějaký stav, který už se vymyká tomu obrazu Nux Vomiky, tak já musím hledat nějaký větší detail. Takže kritický divák by třeba řekl, Mamma Mia, to se mi líbí, ale chci ještě lepší film. Takže tam už bych musel hledat tu lepší podobnost toho, co se mu líbí. Stejně jako u homeopatika, Nux Vomica mohla krásně zabrat jako akutní lék na zvracení. To je právě to, co jste se mě ptala, co bychom měli mít takzvaně v lékárničkách. Ale pokud ten stav je nějakým způsobem hlubší, můžeme říct právě psychosomatický, tak ta Nux Vomica může přestat za určitou dobu fungovat. A tam je prostě potřeba jít pak po tom individuálním léku. Takže univerzální lék není, můžeme mít nějaké hlavní větší léky, ale ve chvíli, kdy něco řešíme dlouhodobě a ta nemoc se nám vrací, tak je potřeba jít právě do té větší hloubky a jít po tom individuálním léku. Dříve jste zmínil, že jsme se oddělili, fyzické tělo od naší psychiky. A vy to spojujete. Ano. Můžete mi k tomu ještě říct trošku něco víc? Chápu. Právě to oddělení mně přijde jako obrovská škoda. Zvlášť dnes můžeme vidět, že i lidé se ptají potom, proč mají takovou nemoc, jak to s nimi souvisí. Takže pořád je třeba homeopatie a jiné alternativní směry dehonestovány, ale zároveň tady můžeme vidět velkou poptávku po jejich využívání. A jak jsem řekl na začátku, není to tak, že třeba právě ta homeopatie by byla, nebo klienti homeopatie by byli doménou nějakých alternativců, nějakých ezoterických lidí a lidí, co prostě nosí dready a tak dál. Když to řeknu s nadsázkou, ne, navštěvují mě inteligentní, racionálně uvažující lidé, stejně tak jako inteligentní a racionálně uvažující lidé tady tyhle směry studují. Takže dneska už tady máme podhoubí desítek a stovek lékařů, vědců a odborníků, kteří se zabývají jinými směry léčby, než je ta klasická západní. A já právě vidím velkou potřebu v tom, aby nebo potřebu té dnešní doby, aby jsme se znovu vrátili k těm kořenům, aby tady přestal být ten monopol pouze jedné medicíny nebo jednoho léčebného směru, což je právě ten klasický západní. Aby už jsme neříkali, že léčím se klasicky a léčím se alternativně.
léčím se jednotně. Mm-hmm. A mojí velkou vizí a vizí i řady jiných lidí, nejenom mojí, je vznik takzvané společnosti jednotné medicíny. To je společnost, která by právě uznávala důležitost jakéhokoliv směru léčby, který je prostě kompetentní v tom, co dělá, který je pravdivý a který má za sebou výsledky. Mm-hmm. Takže je na čase přestat říkat pouze jeden směr léčby a teď to alternativní, ale spojit to do jednotné medicíny. Takže je na čase přestat bojovat proti sobě, ale začít spolupracovat. Jednoznačně. Krištofe, děkujeme za milý rozhovor. Já moc děkuji za pozvání, Adriano. A přejeme vám, abyste byl šťastný, spokojený a aby ve vaší společnosti jednotné medicíny se všechno vzkvétalo. Děkuji moc a děkuji i vám, divákům, kteří jste se na tenhle rozhovor dívali.